Dobrý den. My jsme s Petrem Králem jsme se domluvili na podzim 2019, že na Jižní Moravě, kde máme kamaráda Kamila Paula na statku Miroslav, tak i s ním jsme se domluvili, že bychom tam udělali takový komplexní vedení porostu. Petr si to vzal za svý a jezdil tam vlastně, natáčel tam videa, domluvali se s Kamilem Paulem o celkovém vedení porostu. Ne vždy jste udělal přesně tak, jak jste se domlouvali, ale ty odchylky nebyly nějak dramatický. A v podstatě už jsme tady říkali, že pokusníkem je Kamil Paul a bylo to vedený společně s tebou a vedle přes cestu bylo zhruba 40 hektarů z té stejné odrůdy Julie, od Celgenu, a takže to bylo porovnaných, nebo zhruba stejných 40 hektarů na, řekl bych, podprůměrný půdě asi. Veď? Nebyl to vlastně maloparcelkový pokus, že jo? Byl to pokus provozní pokus na velké ploše. Vidíte, že přibližně 40 až 50 hektarů měli oba dva bloky. Jak ošetřený blok naší technologií, tak blok neošetřený naší technologií, takže byl to velký, řekněme, velký provozní pokus. No a statek Miroslav, když se podíváte, tak tady máme Brno, tady máme někde Znojmo, tady je Třebíč, takže statek Miroslav je tady vlastně na Jižní Moravě. A bylo to v loňském roce, v tom pěstitelském roku, extrémně zasažená oblast suchem. To jako bych řekl, že byl opravdu velice tvrdý zásah. Je to velký podnik, řekněme, s technologií, která se tam ještě usazuje. Měli tam extrémní tlak hrabošů, který jim tam v kombinaci se suchem asi hodně ničil i prostě řepek. Tam byly Vůbec si nejsem jistý, jestli ta řepka do tohohle regionu jako plodina patří. Ta tam dostávala jako hodně velký zápřah. No a vlastně teď už se dostáváme k tomu samotnému pokusu a já bych si dovolil předat slovo Petrovi, abys to nějakým způsobem celý uváděl. Děkuju. Z toho porostu můžete najít na YouTube na našem kanálu 3 videa. Byly to videa brzo na jaře, v průběhu vegetace a ke konci vegetaci, takže myslím si, že zajímavé informace můžete najít tam. A v posledním videu jsme řekli, že tenhle pokus budeme prezentovat ve výsledku, jak to vlastně dopadlo, takže toto je nějaké zhodnocení té sezóny, která proběhla. Už tady bylo zmiňovaný, je to v pšenici ozimí odrůdy Julie. Výsevek na obou parcelách, jak v naší technologii, tak v technologii pro porovnání, která je vlastně konvenční pro tu danou formu, tak byl výsevek 4 miliony klíčivých semen. Zjistili jsme, že to nebyl úplně šťastný výsevek, ale jsou zvyklí v této lokalitě takovýhle výsevek. A pozdní jarní mrazy, bylo to velký téma, můžete to vidět v druhém videu z té lokality, kdy brzo na jaře do našeho porostu v té naší technologii šel modus a v přelomu března, dubna přišly velký mrazy kolem -7, -10 stupňů a ten porost byl do velké míry poškozený, ale regenerace probíhala už velice dobře. Dlouhé zničující sucho do půlky května. To byl asi největší moment té loňské sezóny, kdy březen a duben tam byl velice suchý. Jak duben, tak do půlky května ty srážky tam byly velice malé. Naštěstí v půlce května a celý měsíc červen vlastně ty srážky byly velice dostatečný. Ale pro řepku pozdě. Pro řepku pozdě, určitě. Pro pšenici velice dobrý. Tady už je můžeme vidět, ty srážky. Je potřeba si uvědomit, že v oblasti, kde je těžká půda a vysoká teplota, srážky typu 1 mm, 3 mm, to není srážka, která by, to je větší rosa pro tu pšenici, protože to se velice rychle odpaří z toho porostu, tou těžkou půdou to projde, řekněme, do úrovně půl centimetru, takže to jsou srážky, které jsou prakticky nepoužitelné a větší srážky začaly až v půlce května. Tady můžeme vidět, dal si jsem vlastně tenhle snímek řepky ozimí pro ilustraci, jak vypadala ta lokalita v tom přelomu duben-květen, kdy tam bylo největší sucho. Nebyly to hezký, zaschly blizny, nemělo to šešula. Nebyly to hezký pohledy na porost, jak v pšenici, tak v řepce.
tady už vidíme nějaký výsledek, jak ten porost viděl nebo vypadal v červnu asi. Někdy v červnu, kdy už byl krásně vymetaný. Je to zase třetí video, který z toho porostu máme, kdy si to můžete porovnat s konvenční technologií, která je vedle na snímku. Nechtěl jsem tomu ani věřit, že je tam takový rozdíl ve vyrovnanosti porostu. Tenhle porost, který jsme vedli naší technologií s našima přípravkama, byl neuvěřitelně vyrovnaný na to, co tam bylo za počasí v jarních měsících. A uvidíme to na tomto videu, kde můžete vidět nějakou sumarizaci těch porostů. Dobrý den, pokračujeme ze statku Miroslav s Kamilem tady. Jsme v oblasti 15 km od Znojma, nadmořská výška kolem 250 metrů. Pro nějaké upřesnění, vlastně, aby si každý udělal obrázek o tom, kde vlastně stojíme. Stojíme v pšenici ozimí, odrůda je to Julie. A já tě poprosím, ať nám řekneš něco k té technologii, která tady byla vedená, protože stojíme vlastně v pokusnické parcelce, kde zkoušíme vlastně účinky energenu. Tady s energenama pracuješ první rok, že jo? A chceš tady víceméně vidět účinky jednak ty a jednak pan majitel, tak, že jo? Protože jsou tady nějaké technologie, které jsou zavedené jako na každé farmě a samozřejmě nepouštíš se do toho po hlavě, protože všechno něco stojí a musí to mít nějaký ekonomický opodstatnění. Takže jestli schrneš to jaro, protože bylo tady velice zajímavé, takže se o tom trošku pobavíme, tak co tady, vlastně jak tady už dělá. jsme v předešlém videu říkali, tady to vlastně vegetovalo celou zimu. Na jaře sem přišlo 30 kg dusíku, jakoby regeneračně. Potom vlastně jsme se tady s Petrem domluvili víceméně, že jsem prostě trošku přepískl výsevek, takže jsem tady bylo půl litra apikálu. Byl tady 0,3 modusu, 0,4 boru, vlastně na zpevnění, na zkrácení, na trochu nějaké zredukování. Bohužel potom, jak všichni víme, přišlo 14 dní mrazu, takže tady ta pšenice dostala docela zabrat. Že tohle krácení se udělalo před těma mrazama. Tohle krácení bylo 7 dní před těma mrazama a bylo to opravdu na tom vidět, že dostala. Tohle prostě byl ten hustý porost, který byl hustý už z podzima, byl hodně vegetativně napřed. A to krácení bylo potřeba udělat co nejdřív. Aby to bylo optimální, bavili jsme se o tom, ten modus, nebo to při krácení se mělo udělat na podzim. Jo? Byť jako my tady ty přípravky vlastně registrovaný nemáme, v Německu mají třeba modus start, který jde dělat jakoby v podzimní fázi, když už je to takhle napřed. To se tady bohužel dělat jakoby nemůže, takže se to dělalo brzo na jaře a jak říkáš, bohužel týden potom přišly ty mrazy a vlastně na té pšenici bylo hodně vidět, že se zabrzdila oproti té Ano. Bylo to vidět, že tam, kde modus nebyl, tak prakticky tady to bylo hodně vidět, že se teda něco stalo. A pak tady v 31 šla produkční dávka v močovině. Co se týká výživu přes list, tak tady je problém s fosforem, takže já tady pravidelně jedu s fosforem přes list. K tomu bor a už jsem začal dávat i 3D. Co se týká toho posledního, tak vlastně po mrazech, jak všichni víme, kořeny jsou pryč, takže tady půl litra fulhumu, je tady 2 litry fosforu a je tady bor a 3D. A teď víceméně musíme počkat, něco nám hlásí, tak doufám, že z toho něco bude a jak to dopadne. Ten porost, co si mi vlastně posílal skrz Messenger po těch mrazech, tak nevypadal vůbec hezky. Bylo to, jak když se to přejede damem nebo to bylo kompletně rezavý, jenom tady u toho větrolomu, jak je kousek od nás, tak bylo vidět, jak ten mráz prostě kudy šel, kudy nešel. Tady bylo vidět, že prostě je to způsobené tím mrazem. To je aktuálně nějaký tohleto spodní patro, který už nám odumírá, takže asi tadyhle pocať byl ten porost kompletně jakoby zmrzlej a vlastně tadyhle to jsou všechny ty nový listy, které už to přerostly, takže ten porost na oko teď vypadá jako velice dobře. Jo, uvidíme, co to vlastně s tím udělá, protože nebudeme říkat, že ten modus byl úplně jako správný zásah do toho mrazu, ale byli jsme na té kontrole, kde modus nebyl a tam ty stébla jsou opravdu jako měkký, není to tam úplně srovnaný, takže uvidíme, co vlastně bude lepší technologie. Ono v zemědělství je to jako těžký říkat, že to je všechno jednotvárný. Kdyby člověk věděl, co se bude dít. Každý rok je nějaký počasí. Bude tady velice zajímavý to, že ty si tady říkal, že už tady máš veškerý dusík, nebo až na kvalitativní, si tady někde kolem 170 kg dusíku a na kontrolní
Na kontrolní variantě jsou vlastně jenom 2 metráky alzonu, že jo, aktuálně. Tam majitel ještě nedohnojoval, tam je to kolem 100. A už vidíte jenom tu rozdílnou technologii, že tam bylo brzo na jaře regenerační hnojení 2 metráky alzonu a tady vlastně bylo jenom 30 kg dusíku a nechávalo se to vyhladovět kvůli hustotě. Normální rok, kdyby bylo dostatek srážek, tohle byla určitě lepší technologie, ale letos, tím, jak jsou ty srážky jako blbě rozdělený, tak i na Slovensku, když jsem byl před 6 týdnama, tak jsem jim říkal do těch hustých porostů, ať si dají aspoň trochu dusíku. Normální roky bychom třeba řekli, jako nedávejte nic, chvíli počkejte, ale tím, že v té půdě bylo všechno promytý přes ten únor, který byl velice jako vlhký a pak přestalo pršet, tak ty kořeny neměly z čeho, nebo ty rostliny. Jo? No. Takže uvidíme, kam se to bude směřovat a jak to dopadne. No. Teď jsou tady hlášeny nějaký srážky, myslím si, že ten porost zase jako hodně poposkočí. Jo, tady, jak jsem říkal, bylo před týdnem 10 mm a prakticky těch 10 mm spravilo kompletně to. Je teda pravda, že tam bylo samozřejmě ještě 5, jak jsme se bavili, 5 kg melasy, k tomu nějaký fosfor bor, takže ono to, ale teprve po těch deštích to začalo fungovat. Určitě. A rapidním způsobem se to teda změnilo, protože už to trošku vypadá zase jako pšenice. Na oko už to nevypadá špatně, hustota se naředila určitě oproti tomu kontrolnímu porostu, je to určitě jako řidčí. A uvidíme, co ve finále bude lepší. Zbytek doředí sucho. To ukáže až kombajn, tady aktuálně není co k řešení, žádný krácení už se tady nebude dělat pravděpodobně ani na praporec, je ta pšenice je hezky zakrácená dole, takže jediná aplikace, která tady bude mít smysl, poslední fungicid někdy praporec lomeno klas, uvidíme podle počasí, společně s deckou 3D, nějakou listovou výživou, třeba zinek na ten praporec velice dobře funguje protistresově a to bude všechno. No. Uvidíme. Tak ať ti to dobře dopadne tady. Díky a doufám, že se potkáme i další roky, že to nějakým způsobem dopadne. Budu doufat taky. Jo, dopadne. Tak se mějte hezky. Tady nějaká karta toho, co tam všechno probíhalo, můžete vidět, že... Z hlediska hnojiv a pomocných z hlediska hnojiv a pomocných látek nechtěli jsme sem prezentovat úplně chemii, která má určitý odlišnosti, ale víceméně ty hlavní zásahy v těch porostech byly stejný, jak v té technologii Energen, řekněme, tak v té konvenční, která tam na farmě probíhala. Můžete vidět, že technologie Energen je velice složitá v tomhle případě, kdy tam přípravků je hodně. Ty si to zmiňoval na začátku prezentace, že ne úplně ve všem jsme se s Kamilem shodli, že já, když jsem mu řekl, dej tolik a tohle, tak on tam radši všeho přidal ještě víc, aby to dopadlo dobře, což samozřejmě jako chápu. A byla to taková technologie bez kompromisů. Ano, určitě. Tak jsme se domluvili, ať to dopadne pro nás třeba ekonomicky špatně nebo dobře. Ano. My jsme prostě byli zvědaví, jestli v tom extrémním průběhu počasí, kdy ty pšenice jsou na kolenou, jestli jim pomůžeme ekonomicky rozumným způsobem. Je potřeba říct, že tohle není úplně pravá technologie Energen, kterou děláme jinde na farmách. Tohle byla intenzita největšího možného formátu, který jsme tam jako na té Moravě zvolili. A Kamil si to chtěl vyzkoušet. Na 40 hektarech. Tak, to není na té ploše farmy, kdy mají přes 3000 hektarů velká plocha. Chtěl vidět, co to dokáže v té suché oblasti. Takže máte tam pár prvků, vidíte, že je tam hodně dominantní mimokořenová výživa, ze kterou se pracovalo. A dominantní prvek byl většina dusíku brzo na jaře ve velké dávce. Fosfor taky přes list. Určitě, to jsem zmiňoval, tu listovou výživu, která tam byla, ale velký množství dusíku, hodně brzo na jaře a v té konvenční technologii ta dávka dusíku přišla díl a ve stejném množství. A ta práce s tím dusíkem letos na jaře by teoreticky u těch slabších porostů mohla být podobná. Může to být taky tak. A mohlo by to být určitý pojistka předtím, kdyby náhodou potom to šlo rovnou do leta to jaro. Určitě, může to tak být. A dostáváme se k nějaké fotce z dronu z toho období června, kdy je to vymetaná pšenice, tak vidíte technologie Energen, jakou má vyrovnanost oproti té parcele, kde tyhle technologie nebyly využívány. Bylo to jak naše přípravky v podobě přípravků Fulhum na podporu kořenů, tak i vlastně apikálu, protože ty porosty byly velice hustý při tom výsevku 4 milionů klíčových semen. Jsme se tam dostávali přes 2000 odnoží, takže redukovali jsme to tam brzo na jaře a vidíte ve stresových podmínkách, jak to může být odlišný. Jako
byli jsme z toho oba dva překvapení, když jsme to viděli v tohle období, jak to vlastně může vypadat. Kamil Paul, agronom vlastně porostu, dřív než jsme tam přijeli, jak nám posílal videa, že tomu sám nevěří, jak je tam obrovský rozdíl. Takže tady další vlastně poslední video z toho porostu, kdy můžete vidět ten porost, jak vypadal nádherně, potom čím si prošel v dubnu a v květnu. Dobrý den, stojíme tady s Kamilem Paulem v odrůdě Julie a já se přiznám, já jsem sem nejezdil, protože jsem se sem nedostal a jezdil jsem Petrka, který nás teď natáčí a vzniknul tady takový nechtěný pokus, kdy vlastně odrůda Julia přes cestu, tady je to stejný pozemek, vždycky dával stejný výnosy, uvidíme, jak to dopadne letos a vlastně ty porosty byly jinak vedený a já bych teď poprosil Petra Krále za kamerou, že bychom se vyměnili a že Petr, protože jsem jezdil, tak aby to dopovídal. Děkuju. Dobrý den, tak jsme se s Jardou vyměnili a stojíme teda na statku Miroslav. Jo? Máš tady pěknou vestičku, koukám. No. A stojíme teda v té Julii. Už jsme tak natáčeli tuším 3 videa, takže máme 2 videa na jaře a tohle je 3. video jako shrnutí. Máme tady pokus ve stejné technologii, ve stejné odrůdy Julie, že jo? Technologie ne, odrůdy. Odrůda je stejná, technologie je jiná. Technologie už od zakládání, že jo, kdy tady už nebyla... Přípravy. Od přípravy, tak. To jsem chtěl říct, že příprava tady byla jiná. Vlastně jsme se bavili o tom, že už nemá cenu tady jezdit kompaktorem, vyprašovat to. Ne, tady to bylo... Rovnou se selo vlastně do hrubýho. Do hrubýho, přesně tak. Historicky asi můžete dohledat ty videa, jestli přesnou technologii, ale tam přes cestu ukážeme videa, natáčeli jsme to tady, je tady docela velký rozdíl, teď opticky, velký rozdíl, ale je potřeba říct, že tahle technologie bude docela drahá, jeli jsme tady opravdu intenzitu. Tady je těžká intenzita. Nejenom s energenama, ale s doplňkovou výživou a s cukrem prostě, nebo s melasou. Ano, tak. Jeli jsme tady jakoby takovýhle věci. Dusíky jsou stejný, ale jinak rozložený. Jo. Zase pracovali jsme jinak. Ano. Takže je tady hodně věcí udělaný jinak, ale energeny jsou čistě jenom tady. Jenom tady. Jo. Ale celková dávka dusíku je stejná, odrůda je stejná, výsevek je stejný datum. Termín setí je prakticky plus minus rozdíl. 1 den nebo 2 dny. Tak. Takže to máme taky stejný. A je tady vidět opravdu velký rozdíl. Až jsme z toho jako hodně zaskočený, překvapený, protože až takhle velký rozdíl jsme nečekali, už jenom třeba v té vyrovnanosti porostů. Že jo? To jako, že ukážeme vám nějaký záběry z drona, natáčel jsem tady něco, takže asi to tam bude vidět a já jsem opravdu zvědavý, jak to dopadne. Já tež. Myslím si, že výnosově by to mělo být jednoznačný, jo? Ale samozřejmě nás bude zajímat ekonomika. Určitě, ano. Protože nehrajeme si na nějaký ego, že tady uděláme o tunu víc, ale pořád je to... Ale je potřeba dodat, stránka. Že po té ekonomické stránce podstatná část věcí jde udělat levněji. Určitě. Příští... Letos je potřeba říct, že si to ty i já možná trošku jako přeháněli, že jo? No. Že ty vždycky, prakticky... než dát míň, tak radši víc. Tak. takže příští rok určitě neměla se špatně. Příští rok budeme v těchto pokusech určitě pokračovat. Určitý přípravky levněji. Levněji. Tohle jako zbytečně výkonný supersport, který moc nejde udržet na silnici. Jako, jo. Ano. Takže trošku ty koně uberem na příští. Ale možný je všechno. Ale vypadá to skvěle. Jako. Možný je všechno, že nakonec i ekonomicky třeba jo. ukáže třeba kvalita. No ale není důvod příští rok tu ekonomiku nezlepšit, že jo? Tím, že to ještě udělá úsporný režim. To je pozdrav z Moravy, jenom nějaký srážky, ať tady byly tady teď něco. Květen prakticky 75 mm od 15. května a teď je tady 15. května, to je důležitý. Teď je tady vlastně do dneska 11. tak je tady 40 mm. Jo. Takže květen se nám začal doplňovat a červen zatím vypadá taky dobře. Taky dobře. Ale je pravda, ten květen bylo to za 10 minut po 12 hodině. Ale musíš říct, že v březnu mrazy a pak sucho. Ano. To je v těch předchozích videích, jak to tady vlastně dostalo. Duben byl hodně suchý, půlka května taky, ale pak začalo pršet, takže teď tady je právě voda na to, aby byla krásná HTZ-ka a ten výnos se dotáhl. Ale musím ještě teda dodat, že tohle pole, nebo tyhle pole, to není žádný kvalitní pole. Ano. To je důležitý, že horšího, co tady má. Je to z toho horšího, co tady... je to vidět z toho horního záběru, kde je to potom hodně rozkákaný. Je tady vidět z toho horního záběru ten tlak myší, který tady máš. Jo? Takže to tam taky samozřejmě hraje určitou roli, ale tady je prostě v té oblasti a s tím se musí počítat. Že? A tady už se dostáváme k výsledkům z té lokality, z toho pokusu vlastně, kdy
technologie na té dané farmě dosahovala výnosu 4,4, ten blok, co jste viděli po pravé straně, a naše technologie, intenzivní technologie, 6,4 tuny z hektaru. Máme tam přesně 2 tuny rozdílu. Říkal Kamil, že to opravdu takhle vyšlo, že si to hlídal sám majitel, který na to byl zvědavý. Všichni z rodiny tam stáli na váze a koukali, jestli to opravdu jako nefalšuje, že jeden kamion jede tam, jeden tam. Takže tomuhle výsledku se dá věřit. My s tím nemáme nic společného, tyhle data nám poskytnul agronom. Tam koukám asi 2100 korun navýšený výnosu. Nákladu, my jsme se toho báli. Já jsem se nebál toho, že bychom neudělali větší výnos, toho jsem si byl skoro jistý. Bylo to hodně vidět, jenom jsem se bál toho, že ty náklady budou tak vysoký, aby nám to ten výnos vlastně zaplatil. To dopadlo to skvěle, protože výnos 2 tuny při aktuální ceně, kdy teď se dá prodávat pšenice v potravinářské kvalitě dokonce za mnohem větší cenu než je 5 000. Dali jsme průměrnou cenu kolem 5 000, která je opravdu letos velice reálná, spíše může být vyšší. Tak vidíte, že ten rozdíl je 7 900 korun po odečtení těch nákladů v té naší technologii. Kdyby to dopadalo, řekněme si, kdyby to dopadalo takhle vždycky, tak je to úplně snový výsledek bez konkurence. Ne vždycky to dopadá takhle extrémně, ale je to provozní pokus, který se stal a tyto čísla jsou reální. Není to žádný maloparcelkový pokus. Asi kdyby byla nižší cena, ta ekonomika by nebyla takhle efektní, ale byla by stejně zajímavá. Nebavili bychom se o 8 000 na hektar navýšení, ale třeba o 5 000, což je pořád jako krásný výsledek. Jo? To si řekněme na rovinu, že navýšení 2 tun na hektar. Jako taky se nám to neděje každý den. Přesně tak. Když by se nám to dařilo na každé farmě, každý rok. Takže jako musí si člověk uvědomit, že na lehký nebo na těžký půdě, v extrémním suchu, ty reakce můžou být odlišný a jenom se člověk musí naučit ty postupy. Žádný výrobek není zázračný, ale ty postupy, pokud se posadí správně do té lokality, tak prostě fungujou. Je to tak? Takže jsme rádi, že to dopadlo takto. Na té farmě další roky budeme pokračovat, takže určitě budete moct vidět i letošní jaro další videa, protože s Kamilem budeme dál spolupracovat. To visí na YouTube. I majitele to zaujalo samozřejmě tyhle výsledky a řekl, že to chce vidět další rok, jestli to dopadne stejně. Takže budeme doufat, že to dopadne stejně, ne-li líp. Dobře. Takže to je vlastně k tomuhle asi všechno. A tady už je fotka z podzimu, kdy jsme stáli ve Viriátu, který si myslím, že se Kamilovi podařilo založit velice pěkně. A uvidíme, v jakém stavu bude mít porosty teďko na jaře. Takže zdravíme Kamila Poula a celou farmu na Moravě. Mějte se hezky, na statku Miroslav. Naschledanou.